Partnerem podcastu je Investown, aplikace, která umožňuje investice do zajímavých realitních projektů již od 500 korun. Registrace vám zabere dvě minuty a potom už stačí jen vybrat nemovitost a investovat. Roční výnos nově začíná na 8% a vzhledem k vysoké inflaci, tak může být investování přes Investown způsob, jak její dopady zmírnit. My sami přes aplikaci již delší dobu investujeme. Samozřejmě, ale nezapomeňte na to, že každá investice je spojena s určitým rizikem, takže investujte pouze částku, jejíž případná ztráta zásadně nezhorší vaši ekonomickou situaci. Dnešním hostem u Kulatého stolu je archeoložka a popularizátorka umělé inteligence Sara Polák. Ahoj. Ahoj, ahoj děkuji moc za pozvání. Ahoj. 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 <laughs> Často se říká, že nás umělá inteligence připraví o nějaké pracovní místa. Ale jaké pracovní místa naopak umělá inteligence vytváří? Jo, uh, no to je složitý, taky trošku jako věštění z křišťálový koule, protože často ta technologie, uh, vlastně jako by to, co má vytvořit, tak jsou tam potom jako nějaký byprodukty, který úplně jako uh, nezamýšlel vlastně jako ten inovátor původně. Uh, je to hrozně jako těžko říct, jako za mě tak jako vidím obrovskou, uh, obrovský potenciál v automatizaci byrokracie, uh, ve, třeba jako i ve změně školství, takže třeba edutech si myslím, že se díky tomu jako hrozně rozroste, uh, že se rozšíří vlastně jako pravomoci, ale i druhy třeba kantorů kteří jako pracují různě s umělou inteligencí, aby například zadávali prompty různým způsobem jako studentům. Bude to automatizace třeba i legální praxe, státní zprávy. Takže v tomhle to vidím, ale je to strašně těžko soudit, já, protože. Já jsem to myslel no. možná už teďka, vlastně, které práce vytváří. Já jsem to, to nechtěl jako předpovědět do budoucna, no, no. ale třeba mně se strašně líbila ta historka, co si vyprávěla s tím taxikářem, hmm. který se vlastně té umělé inteligence bál. Jasně, a když začal jasně. <laughs> že třeba jako díky práci, umělé inteligenci vlastně on tu Práci má jezdí přes bol, že ho přes Uber a takhle. No, no, jasně. Já jsem to pardon brala, protože uh, v roce 1900 to musím zmínit, tak byla krásný Expo v Paříži a tam dali vlastně těm místním jako inovátorům, ať nakresle, jak bude vypadat uh, rok v roce 2000. Prostě. a Jak to bude jako krásný a tak tam byly třeba podvodní autobusy, tažený platevákama, tak to úplně jako neodhadli. <laughs> Takže proto se budeme jako věštit. A bylo tam ale... něco, co odhadli. Uh, jo, byly tam uh, takový vlastně jako zrcadla dvousměrný, kde se jako povídáš jako se svým protěžkem jako na jako dlouhou zálenost, hmm. což je vlastně jako hrozně zajímavý. že se poprvé třeba jako začaly řešit jako vztahy na dálku, což je jako strašně zajímavá věc, to teďka máme, že jo, přes ty naše počítače nebo telefony. Uh, co se týče, uh, vlastně co už teďka to vytváří, tak za mě možná jako obor marketingu, teďka jsem četla nějaký statistiky, že tam chat GPT jakoby nejvíc jako třeba pomáhá nebo to rozvíjí, uh, ať už je to psaní příspěvků, uh, psaní třeba kampaní, navrhování vlastně jakoby té uh, kadence jako marketingových kampaní na sociálních sítích uh, a tak myslím, jako že tam možná v reklamě a marketingu je teďka jako nejvyšší přidaná hodnota. No. Mm -hmm. mm. Takže, takže ubyde takových těch povlání, které třeba jsou jako, ať už jako repetitivní, třeba není tam potřeba jako taková kreativita, ale naopak přibydou vlastně lidi, kteří se budou muset o to vytváření ty umělé inteligence, o ty algoritmy starat. To je jako další věc, že teďka se uh, jako mění i to povolání toho programátora, že ještě třeba před dvěma lety, tak když se to bejvalo, že pošleš synáčka nebo cerunku jako na medicínu nebo na práva, to je jako ten sociální kapitál, že jako tam mají největší zajištění jako toho, jak se uh, o sebe budou moc jako starat, a jako co si třeba jako vydělají za peníze. Uh, teďka nedávno tak to bylo jako programátorství, teďka jsme v situaci, že když jste si prostě googlili kusy kódu třeba v Pythonu, teďka do ChatGPT můžete reálně zadat prostě to, co chcete, aby to vygenerovalo za kód, nebo teďka už jsou hmm. i jako nadstavby, nad chat GPT, že třeba chcete vygenerovat web nebo prezentaci nebo aplikaci, cokoliv. Vlastně je to low-code nebo no-code jako řešení a tím pádem vy už jako nemusíte umět programovat. Tam je samozřejmě obrovský kyberbezpečnostní riziko, protože to, co vám to vrátí, tak nemusí být dobrý prostě robustní kód, ale minimálně to rozváže ruce lidem, který prostě třeba jako vzdělaný v té technické jako části nejsou. Takže v tomhle tomhletom je to extrémně zajímavé. A ještě teda, pardon, oslý můstek si vzpomenu na tu repetitivní činnost, tak třeba archeologie, která mě je blízká, tak se často sestává buď jako samozřejmě z rešerše, nebo fakt jako oprašování malých kousků kamínků. Já se třeba pamatuju, když jsme byli v Botsvaně na vykopávkách, tak jsme 8 hodin denně prosívali, fakt to byly kilogramy prostě jako zeminy a v tom jsme hledali jako malinký jako části jako kamínku, pak se ty kamínky zapisovaly, ručně se to jako sepisovaly, což bylo super, výživný, že jsme hmm. pneumatiku, takže jako, jako nic moc. Uh, a tak jestli byla stará ta pneumatika, tak to bylo dobrý výsledek. Jo, jo, tak 40 let určitě. Takže. Ale jako dejme tomu, že třeba jak je teď ta apka na to Lego, že tomu dáte ty kostičky, ono vám to vlastně řekne, co z toho můžete postavit, jo. tak úplně stejně můžete třeba rozprostřít jako nález archeologie pomocí computer vision, jak vám to řekne, máte tady jako tady tu instanci třeba křemíků jako, nebo opracovaných jako pazourků, jako miniaturních a hmm. a z toho můžete poskládat jako lepší třeba kulturní profil, by tý stratigrafie, nebo je teďka nová vlastně práce, který se říká vesmírná archeologie, kde využíváte zase computer vision na um, satelitních snímkách z Google Earth, což je jako jednoduchá věc, hledáte prostě půdory z třeba čtvrce. a víte, že to asi bude pyramida třeba v egyptské poušti, nemusíte hmm. tam chodit pěšky, takže tady ta automatizace se mi jako velmi líbí, no. No jo, to, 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 určitě, to, určitě, to zní super. No. Teď se nejvíc mluví <laughs> o chat GPT, co už jsme tady zmínili. Je to, že se, te, že se Budeme to nazývat umělou inteligencí, není to ještě ta obecná, ale mm -hmm. tak pro nějaký zjednodušení, že se učí z toho, co my tam píšeme, protože příklad, dělali jsme si rešerši na Václava Moravce a schválně jsme to zkusili zadat do chat GPT, co ví o Václavu Moravce. Mm -hmm. A teď část toho byla pravda, ale pak si tam začal vymýšlet, typu, že moderoval všechno párty, poštu pro tebe. A no my, ještě. když tam napíšeme, toto pravda není, nemoderoval všechno párty ani poštu pro tebe, tak příště, když tam ten samý dotaz dáme, tak tohle už tam nenapíše. Je to tak nebo tak, není. Uh, já upřímně jako tady na to nejsem expert, uh, vím, že jak se třeba trénuje chat GPT, tak je to spíš na bázi evaluace těch promptů, takže vlastně je tam jako určitý krok, kde vlastně ty lidský anotátoři tak řeknou jako do jaký míry ten prompt, který vydáte jako chat GPT a jakoby ta vrácená odpověď je jakoby relevantní a human like, nebo ne, hmm. jako od nejlepší po nejhorší, jako prostě jak u maturity. A vlastně jako chat GPT uh, mění se to jako každým dnem, oni na, na tom pracují jako extrémně rychle a jako agilně, uh, ale být víceméně byla trénovaná k tomu na obrovský samozřejmě sadě dat, tak už je to Wikipedie nebo vlastně celkově jako internet, e, tak se trénuje na tom, aby zněla jako člověk. Ale to neznamená, jako, že ten obsah jako je reálný. A ono jako to není poprvé, kdy jako my jako vlastně vnímáme to, že to, co se nám vrátí z nějaké technologie, tak automaticky, protože je to automatizovaný a mechanizovaný, tak musí být pravda. To samé bylo s tiskařským lisem. Jo, jako když e, třeba během anglické občanské války tak byly normálně na velmi kvalitním papíře s vodoznakem fingovaný proslovy krále v 17. století. A oni to rozdávali mezi takový ty nalomený lidi a říkali, hele, kvalitní papír, vodoznak, no tak jako to musel říct. A oni, to bych do něj neřekl, že něco takového jako řekl. To samé v televizi, jako kolikrát třeba jo, jako anekdotálně rodiče vám třeba řeknou, nebo kamarádi, hele, říkali to v televizi, jak to musí být, pravda? Jo, samozřejmě, že ne. Zase třeba z chat GPT, já to hodně používám na rešerši, protože to využívám jako vyhledávač na historii, protože mě to prostě jako baví. A tam třeba vám to vrátí, že technologie, co vymysleli starý řekové, tak je třeba lira, Což není pravda, protože hmm. jako první liry tak jsou třeba z roku 1800 před Kristem jako z Uru, jako s takým tím kamzíkem, jak takhle stojí na té liře, je to v Britském muzeu. Moc hezký, samozřejmě tam všechno ukradli. Hmm. Ale jako nedávám to jako pravdivou informaci. jak pak potřebujete tu lidskou inteligenci a ten kontext, aby interpretovala to, to co vám to vlastně hmm. jako vrátí. Ale že to zní lidsky to jako jo. No, no, yes, do jaký míry si to jako ověřuješ takhle teda. Ty, ty, ty se o to zajímáš, takže jako. Víš, že třeba nějaká ta informace je nepravdivá. Ale hmm. kdybych já byl student a dělal si právě třeba nějaký, nějakou práci seminární a po, hmm. používal vlastně jako chat GPT, tak do jaký míry vlastně těm všem informacím můžu věřit, aby tam právě nebyly takové bláboly. Protože pokud bych si měl vlastně všechny informace, které by mi to vyplňovaly, hmm. ověřovat, hmm. tak už vlastně jsem si to mohl udělat jako sám, že jo? A nemusel jsem, nemusel jsem jako používat chat GPT. No, já v tom jako vidím obrovský potenciál v tom, že jako nevím to, co nevím. Jo? Takže třeba teďka se momentálně v naší výzkumné skupině hodně studujeme různé uh, modely vlastně společenské komplexity, takže uh, třeba je uh, koncept talasokracie, uh, což je vlastně jako uh, imperium jako na moři, což není jako definovaný nějak jako geopoliticky. A o tom jsem se dozvěděla prostě třeba před rokem. jo. A jako uh, 20 let se zajímám o jako archeologii, vlastně nevěděla jsem tady o tom sociálním uskupení. je to čistě náhodou, jsem se nějak jako proklikala skrz ale třeba kdybych jako zadala prom do chat GPT, hele, dej mi 20 způsobů, jak se může uh, společnost vlastně organizovat, třeba různé formy demokracie nebo různé jakoby, formy nějaké jako hierarchální společnosti, tak mně to jako něco vyjede a pak já si to jako jeden po druhém třeba jako můžu ověřit, ale tím, že nevím to, co nevím, tak může to být buď kec, nebo něco úplně nového, k čemu bych se jinak dostala jako naprosto náhodou, třeba jako chaoticky. A za mě, co by třeba bylo super, tak je, kdyby učitelé dávali úkoly, kde naopak po těch dětech chtějí jako kritické myšlení. Takže jako třeba máte tady interpretaci Winstona Churchilla, Čet GPT vám něco věde, protože to samozřejmě skenuje především jako západní jako literaturu, která říká, že Winston Churchill je prostě jako hrdina jako liberální politiky. A pak třeba jako když budete mít trošku fištron, tak narazíte na to, že způsobil Hadomor v Bengálsku během druhé světové války, kde umřelo 3 miliony lidí. Ale to už potřebujete jako k tomu mít jako to kritické myšlení tu interpretaci. Takže takhle, kdyby k tomu přistupovalo školství, tak naopak, mě to přijde jako super, super vlastně jako nový druh vlastně vyhledávače. No. Jak já to chápu, tak to teda pracuje jenom s nějakýma datama, který tam prostě nasázel člověk. Přesně tak, ano. A ano. není to. Ne, není, jak je to jako z hlediska jako výpočetní výpočetního výkonu? Protože třeba, co mě teď napadá, no. uh, najdi další provočíslo. <laughs> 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 tak pravděpodobně ho <laughs> nejde, nejde, že jo. No, teďka... No, pokud jo, tak předrušujeme podcast a jdeme si vydělat. Kolik milionů dolarů je za to? Jo, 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 nashledanou. <laughs> tak já jsem archeolog, já k tomu nepřispěju, ale... ale třeba teka jako vlastně se tvoří, jak se vlastně úplně oslým ústkem na začátek, jak se se ptali na to, jaký možný, jako možný jako různý nový obory jako z toho můžou být, tak třeba jako machine learning operations je jako krásný nový obor, kde vlastně vy se snažíte jenom dát dohromady to železo, ať už jako fyzický nebo cloudový, aby vám to běželo. Takže jako třeba chat GPT, tak měl milion uživatelů během pěti dní. To Netflixu trvalo, myslím, třeba půl roku. Jo, takže jako hmm. úplně jako se to exponenciálně jako zrychluje ta adopce vlastně těch nových technologií. No jo, jenže jako vydáte výpočetně jako extrémně náročnou věc do rukou všem. Všichni to rozjíždějí jako simultánně najednou, Dobře jako v nějakých... A bylo to časných... platících uživatelů? Ne, ne, ne. Protože jako... to je docela rozdíl. Protože jako tak, milion tak... lidí ráda si něco zkusí, ale Netflix to měl jako platících. Jo, to je pravda. A poškej, teďka jsi mě zarazil, tak, tak to nevím. To se hmm. jsem, je to od statisty, takže jako mám zdroj. Protože tyži, ne, Netflix <laughs> nemá možnost dělat žádný free a pokud teda se nedá jako 30-denní triál. něco, no. jako ok, to, to, je pravda. Bylo tam vlastně porovnání jako i s YouTubem, s Facebookem, jako, takže tam byly jako i jiné platformy a bylo to v řádu třeba jako let, hmm. jako maximálně měsíců, jako to chat GPT je opravdu, jako, že tam vidíte ten skok v jako, jako to, jak jako, rychle to bylo jako adaptovaný. Ale najednou máte vlastně lidi, se to rozbíhá jako simultánně na těch svých jako šunkách doma nebo jako na telefonech a, a začalo to hrozně padat. A vlastně teďka se začíná jako i řešit třeba jako distribuovanost výpočetního výkonu. A tady v tom zase jako mi přijde třeba super blockchain, že vlastně jako vy máte opravdu nejenom decentralizovaný jako nějaký informační středisko, ale zároveň decentralizovaný výkon, kde si můžete půjčovat od lidí vlastně jako výpočetní výkon a můžete dělat věci, co jindy byste potřebovali prostě super počítač nebo univerzitu. Že to vlastně demokratizace jak přístupu k těm informacím, tak k tomu výpočetnímu výkonu. Konkrétní příklad třeba v CERNu, Srazíte prostě dvě částice, vzniknou vám jako terabajty, petabajty, jako dat. A vy, když potom to chcete jako s tím interagovat, jakožto student, tak vlastně tam dáte request, to trvá týden, než se to zprocesuje, pak vám za týden řeknou, že je to úplně irrelevantní, takže musíte jako vlastně znova. Teďka se vemte, kdybyste měli opravdu decentralizovaný výpočetní výkon, tak můžete iterovat jako okamžitě, jak rychle by se třeba hejbala ta věda. Takže tady to mě třeba strašně zajímá, čet GPT vlastně tady tu diskuzi velmi zajímavě jako otvírá. No. Víš, hmm. proč oni ho takhle zveřejnili a dali dostupné veřejnosti zdarma chat GPT? To nevím, ani jako si neopovažuju jako to jako tvrdit. Jaká je tam ta motivace? Já jsem si právě říkal, že sbírání těch dalších dá. Ano, ano. Uh, tam je třeba jako zajímavý, že do, vlastně tam jako je takové jako uh, terms and conditions, že to je trénováno, trénováno na datech do 2021, hmm. takže jako potom, když jako tam něco máte nějaký jako novinky, tak vlastně ono už to úplně jako neví, protože je to taky jako prostě trénovaný jako v nějakých jako balkách, um, nevím, jako za mě je to geniální marketingový tah protože vlastně ty třeba rekurentní neuronové sítě na jazykové modely, tak to tady musím pozdravit Tomáše Miklova, to je prostě naše národní zlato, to je úplný borec a tento to rozchodil třeba před 15 lety. A tady to je jako samozřejmě super, jako harder, better, faster, stronger, jak říká Daft Punk, ale vlastně stejný princip, jenom jako trénováno jako na více parametrech, ale ta UX, jako to, že se to každý může zkusit, tak to z toho dělá tu virální věc, jako mid-journey, že jo, každý si chce vygenerovat svůj avatar, aby vypadal mm. dobře. Jako Lara Croft třeba, nebo Sara Croft. <laughs> Takže jako za mě je to fakt jako geniální marketingová věc, spíš než jako velký technologický posun. To mě vždycky zajímalo, jak funguje taková ta klasická kapča, co má ověřit na internetu, jestli jsi no, skutečně člověk jo, jo, nebo robot. Tam máš většinou označit, nevím, přechody, nebo kde jsou autobusy. Mm -hmm. Je to vyloženě k tomu, aby ověřili, že si člověk, nebo to využívají i třeba, že ty jim pomáháš Google označit na mapách, kde jsou přechody, kde jsou tady ty věci? Jo, to jsem četla teďka super článek o tom, že bejvalo to, teďka už to nepotřebujou vlastně. Mm, už vidíš ale, všechno. No, ale jako třeba před deseti lety, tak to byl normálně manuální anotační nástroj prostě obrázku. Využívali prostě lidi, aby jim označovali. No, no, jasně, takže když se tě zeptá, kde je přechod, tak oni sami to nevědí mm. a potřebují to prostě <laughs> jako manuálně naklikat. A funguje to tak, že ten výsledek. No. Tak berou třeba to, ukážou 100 lidem, 95 označí jako ty přechody správně, a těch pět, co, co si schválně blbě kliknou, tak to neberou v potaz, protože prostě jim ta většina ukázala, kde přesně ten přechod je. A někdo to musí zkontrolovat, že ještě? Jako někdo se na to musí podívat, jestli to udělali správně. No vlastně nemusí. V takovém no, počtu lidí už podle mě ne. ne. Jako takhle, jako zase to bych to bych kecela. jako nevidím, jako do těch střev to vůbec ne, ale jako vzhledem k tomu, že i teďka. V včet GPT je jakoby tak obrovský jakoby lidský zásah. Jo. Podívejme se třeba na e, GPT 2 na bázi, který třeba byla udělaná jako super věc e, theater, jak vlastně Robot píše e, divadelní hru tady e, hmm. ve Švandově divadle, tak to bylo udělané na vlastně 100 let e, výročí e, slova robot, e, Karla Čapka. Tak to máš studeník a Rudolf Rosa a spol tak udělali prostě super projekt ale jako i tam byla hrozně důležitá jako ta kurátorská, ten kurátorský vlastně aspekt toho člověka, že ono to vygeneruje z 90% jako vlastně bullshit, to musíte poskalat, no. aby to jako dávalo smysl. Tak samozřejmě teďka se to děje jako exponenciálně míň, jako v chat GPT, ale furt se to děje. Takže v rámci třeba té kapče, když se před deseti lety jako anotovali obrázky, tak to bylo jako sci-fi. Jako, že tam se hmm. fakt jako potřebovali manuálně anotovat, jako, jako v tom supervizovaném strojovém učení, jako že ano, tady to je strom Tady to je bicykl a vlastně takhle to jako zandat jako do toho systému, ale upřímně teď, když se podíváme jako na sociální sítě, tak vy dáváte třeba jako k fotkám hashtagy tam už potom nepotřebujete hmm. vlastně anotace. Tam dáte prostě hashtag dog, hmm. hashtag cute, hashtag labrador a máte to jako jedna ku jedný hmm. a hmm. máte tam sta tisíce, jako, protože vlastně to sází na ten hubris, jakoby na tu píchu jako těch lidí, že ty věci tam budou dávat a oni anotují, aniž by si to vlastně uvědomovali. No. A na, na, bázi toho sbírat ten sociální kapitál těch lajků. Hmm. Že? Takže, no. Případně, <laughs> že je, myslím si, že to je povinnost, že když máš na webu nějaký fotografie, tak to musí být uh, přizpůsobený nevědomým lidem. Uh, tak, takže vlastně ty, ano, ty na ně jako, dáváš ty metadata, že, co vlastně na ty co na té fotce je, no. aby oni si to mohli jako nějak pustit, že a nikdo jim to jako přečetl nebo takhle. Takhle si myslím, že to funguje. Přesně tak. A, a zároveň je to vlastně vůbec jako interakce s těma datama. Já jsem typická holka, tak možná genderově nekorektní, ale typická holka, že mám asi 150 tisíc fotek v telefonu, půlka z toho jsou mýmy, ale to nevadí. <laughs> a třeba teďka vlastně hledám jako třeba nějaký historický mýmy, nebo hledám fotky svého psa, že, tak uh, si dám třeba jako Black Labrador a ono to fakt jako vyjede fotky bubína. Teďka mi vyjede to prostě všechny fotky jako mýho psa a kdybych to jako manuálně měla hledat, tak jo, tak nemám šanci. A vlastně se dostáváme znovu k té interakci uh, s těma datama, kterých je kolem nás obrovský množství. Vlastně na začátku 20. let tohoto století, tak máme 25x víc dat produkujeme, než na začátku roku 2010 a furt to jako roste exponenciálně, takže my už nejsme schopni jako kognitivně ty, jako s těma datama jako nějak pracovat, vyhledávat v nich, tak to, že vlastně jazyk je jako náš jediný datový přenos jako lidstva. Tak tím, že tím jazykem dokážeme líp komunikovat s tím počítačem a zadávat jako lepší hmm. prompty, tak tím nám to vlastně vrací jako lepší vědění. No. A tohle vyhledávání těch fotek podle toho, že popíšeš, co na té fotce je, no. to už umí normálně iPhone? Že kdybych já si teďka zadal, že tam chci vyhledat třeba, nevím, hodinky. Tak no, no. mi to vyhledá všechny fotky, když jsem fotil nějaký hodinky. Těj, a teď, pardon, tak jestli neket sám. On tam možná bubíno, už je jako zadané jako charakter, jakože to vybralo jako z těch fotek jo, z alba, že... Takže možná že to má na jeho fotku. Že, že to, je to často pravda. jako to by, to by, mi no. právě přišlo jako zajímavý, že by člověk popsal, co je na té fotce, a ono by to dokázalo vyhledat jo, všechny. Tak toto to asi, že asi neumíš. Já často ještě. vím, že jsem Tečka něco nevím. jako fotil, vím, co je mm -hmm. na té fotce, ale nevím, kde jsem to fotil, nevím, no. kdy jsem to fotil a nedokážu to jako vyhledat. A tak to, tak to, můžu to zrovna dokážeš vyhledat, že <laughs> jo, Protože tam ti to ukazuje jako třeba po, lokace. A tady. no a já říkám, nevím, kde jsem to fotil. Nevím, kde jsem neví to fotil. Dělá, dělá. tak, jo, okay. no, to a to právě jako... ty, ty, lidi ty to, jako, no, najít obličej v obraze, že to je jako celkem stará věc. A to, se, to vím, že jako iPhone ti vyhodí že lidi. Prostě, no to... že tam dá lidé no to jo. a máš tam kategorii vyloženě, kde na, na nějakých fotkách jsou lidé. Takže teoreticky by asi šlo, kdyby si fotil jako psy, tak bys tam měl pak jako nějaký Jo album, a toho jako tam sepci. právě mám, no, tak no. to je spíše tady tu funkcionalitu, tak to má kulpa, to jsem se unáhlila. Já jsem si teďka poslední dobu právě docela s uh, aplikací Pim Eyes, jestli mm -hmm. to znáš. Tam n n nahraješ fotku a vyhledá ti to všechny další fotky toho člověka na internetu. Jo. To se dostáváme jako do velmi zajímavé kategorie. No, promiň, povědej. No. <laughs> Jak to funguje? Podle čeho to dokáže teda vyhledat? Jsou to nějaký jako teda pixely stejný, jako že ten obličej to dokáže najít na celém internetu, kde je, kde je znova? Uh, to je strašně zajímavá věc. Vlastně původně, a zase, ne, nejsem na to expert, tak se jako na to nechci hrát, ale vlastně původně to bývalo fakt jako podle pixelu, jako se hmm. vlastně dávali dohromady jako jednotlivý pixely a porovnávali se jako ty jednotlivé jako featurey, tak začaly zabalovat vlastně ty featurey typu, jako že to má uši nebo čtyřístek, jako že má myšpulín jako pruhovaný kalhoty, jo, nebo jako vlastně začali se jako by hledat jako ty koncepty nebo ty symboly jako v rámci toho obrazu. Uh, teďka se přiznám, jako, že fakt jako nevím. Jo? Je to, je to uh, jako různá kombinace, že třeba jako zadáš jako text, udělá to jako text to image, že vlastně jako, vyhledává z toho lingvistického modelu jako pomocí jako nějakého vektorového zařazení ten uh, vizuální ekvivalent, jako jsou napárovaný vlastně vizuální a lingvistický jako věmy, ale to bych kecela, jako to už jako v tom vůbec jako nejsem expert co to ale jako otvírá jako za velmi zajímavou jako diskuzi, tak je vůbec jako třeba právo zapomnění na internetu, jo? což je prostě hmm. brutál. Já jsem pracovala, ty už je to hodně let zpátky, ale během ještě té éry jako Cambridge Analytica, tak v digitální politice, a naše vlastně dost blbý, jako tupý CRM, tak umělo udělat to, že jste tam jako zadali e-mail a když ten e-mail se používal na založení Facebooku, Instagramu, LinkedInu, Twitteru, tak to umělo jako skombinovat ty profily jako dohromady a nahrát třeba jako všechny vaše veřejné příspěvky. Což jako vzhledem k tomu, že ty lidi nechápali jako privacy online, tak všechny příspěvky jako byly veřejný, že když jste hmm. jako třeba veřejná osoba. A jak vám to tam spárovalo prostě jako tweety, Facebooky, a vy pak jenom dáte filtr, řekněte, hele, jako v jakých poustech člověk zmiňuje třeba levicovou politiku. Pak tam máte, jako vám vypadne jako nějaký obsah a vy mu zacílíte jako přesně tu reklamu. A ten člověk ani neví, jestli to děje. Protože ty terms and conditions jsou tak komplikovaný, že vy vlastně jako nevíte, co poskytujete jako za data. Teďka vlastně myslím, že COVID to hodně jako tím lidem připomněl, jako že žijou jako online a jako že ta digitální stopa je obrovská, ale já jsem taky dávala jako online věci, za kterých se jako stydím, jo? nebo jako jsem dělala rozhovory, tento samozřejmě není mezi nimi, kde si říkám, ty to jsem fakt podělala, jako nechci na sebe znova koukat. A jak já to stáhnu? Jaký já mám vlastně jako právo na to být jako znova v anonymitě? To já si říkám přesně teďka, člověk, kdyby se podíval na internet, co tam o něm vyjde, tak jaký má právo požadovat, aby se to smazalo? Vyšel s ním nějaký článek, vyšla tam nějaká jako fotka někde, někdo no. poslou nějakou fotku, je možnost si zažádat. Já myslím si, že je možnost u Google si zažádat, aby to vymazali z toho vyhledávání. To mm. myslím si, že to tam mm -hmm. mají. Ale jako z té samotné stránky, mám právo, když jsem na té foce zažádat, aby to vymazali? Já si pamatuju, tak, takhle jako nevím, jo, zase mm. jako to bych kecala, ale třeba před, uh, ještě když jsem byla v té politice, tak tam se jako běžně dělo, že politici si platili vlastně ví, jako um, savo balíčky, jako že prostě zaplatíte jako peníze a oni vás prostě jako vymažou jako ze všeho a mm. jako už o vás jako nikdo jako taky ty jak, uh, hulíte. Jako trávu na, na vejšce, to je všechno pryč ty jo, Takže, takže obama jak huvudu trávu, takže ten, ten, kdyby si to zaplatil, tak je v pohodě. <laughs> to, přesně tak. A to vím, že třeba to bylo třeba nějakých pět let zpátky, možná víc, třeba jako pět až deset tisíc liber. Jo, jako to stálo, že zaplatíte nějakým týpkovi, který má pravděpodobně buď kontakty, nebo prostě pracuje v té firmě a řekne jako smažem to. Ale to bylo jako, u nás nebo v Americe? To bylo v Anglii tady to, konkrétně. jakože fakt jako se vynakládaly jako obrovský peníze těch politických stran, aby se jako ničili tady ty důkazy, což bylo jako hmm. velmi vtipný. A jestli znáte jako někdo z vás třeba uh, sérii The Thick of It, což je super série vlastně o britské politice, uh, tak Tony Blair tak vlastně zaved uh, praktiku Spin Doctors, že vlastně máte ty PR jako doktory vlastně jako té hmm. politické strany, že když už jako něco vybublá, tak on to umí jako střelit do autu, aby to ještě pro vás jako vypadalo výhodně, ale jako, co jsem zažila v politice, jak jako celý je to jenom potom jako navigovat ten public image. A já si říkám, že třeba jako za 10, 15, 20 let, jak ta politika bude vypadat. Jako lidi si píšou na WhatsAppu, není to enkryptovaný, jako píšou si na Facebooku, na Messengeru, lidi dělají screenshoty, takže teď, když na vás někdo vytáhne Polaroid z 80, tak jako blbý, ale dá se s tím nějak jako pracovat. <laughs> v roce 2050, až na vás vytáhnou, co jste si psali v 19 letech jako na Messengeru, nebo co jste si posílali na, na TikToku, tak jako to už je zase úplně o jiném. No. <laughs> no to jo, to je, to je děsivý. No. Uh, často se ve spojení s umělou inteligencí, aspoň s tou, kterou máme jako teď, mluví o, mluví o neuronových sítích, o strojovém učení. Mm -hmm. a, myslím si, že spousta lidí do dnešního dne pořád jako neví, vlastně, co si pod tím mám představit. Mohla bys nějak jako lajkům like -um jednoduše vysvětlit, vlastně, o čem se tady jako bavíme. Co, co jsou to ty neuronové sítě a, a, co je to strojové učení? Jo. Já, já, teda taky ne. <laughs> já, jako, já, jenom taková malá vsuvka, já teďka bojuju s, s hrozným imposter syndromem, že uh, vlastně já, nejsem jako já, já nejsem vývojář a, a nejsem vlastně jako technolog z hlediska, jako že bych měla technologické vzdělání. A chci být jako i tady v tom hrozně otevřená vůči jako těm divákům, protože mně přijde, že je spousta jako, ať už fakeů nebo jako lidí, co se do toho nasáknou. A já se jako bojím, jako že jsem takhle, taky takhle jako mohla třeba znít jako v minulosti, takže jako nejsem na to expert z hlediska jako vědy, ale pracovala jsem v AI startupech, takže jako vím, jak to funguje třeba jako v rámci těch dat jako nebo pracování s datama. Um, Máte vlastně, když se na to podíváme nějakým jako, systémem kategorizačním, nějakou taxonomí, tak máte vlastně počítačovou vědu, máte tady nějakou datovou vědu, kde se vlastně jako díváte na třeba big data, což byl velký fenomen třeba jako před asi deseti lety, tak jako hlavně mít co nejvíc dat, jako co, co nejlíp je vlastně jako zpracovaný. Ale pak máte tu ideu jako těch smart dat a to se tenkrát jako kutalo třeba pomocí jako data science, že v tom jako hledáte ty patterny, jako co vám z toho jako se dá jako nějak nějakým způsobem vysosat, ale pak se zjistilo, že data science je pomalá, nepřesná, umí třeba jako blbě nebo jenom jako lineárně jako predikovat. A vlastně strojové učení tak je, jak tak je způsob, a vlastně i neuronové sítě, což je jakoby ta podkategorie, jak se dá ne na bázi pravidel, jako je například v symbolickém učení, což je tak jeden přístup umělé inteligenci, ale pomocí jako různých způsobů vlastně pochopit reálně by ty data, do kterých vidíte. A deka máte strojový učení roz, ještě jako šuplíkováno jako na několik jako subkategorií. Máte supervizovaný, takže s učitelem, bez učitele, takže nesupervizovaný, reinforcement, takže zpětnovazební a pak takový mix, což je to, co se reálně dělá ve všech těch startupech, že na to hodíte úplně všechno a doufáte jako v nejlepší. Supervizovaný také, že máte třeba postavy štyrlístku, a teka ten samozřejmě algoritmus te má kontext, jako nemá vědomí, nemá nic, tak vy musíte říct, Hele, tady to je fifinka, tady to je myšpulín, tady to je bobík, tady to je pindia. Tomu zopakujete milionkrát a on pak jako může říct jako s nějakou pravděpodobností, že třeba tohle to konkrétně je třeba myšpulín. A pak mu ukážete rákosníčka, on neví, protože to jako nemá v databázi. Uh, pak máte nesupervizovaný, tak to je, když máte změť dat, Vůbec jako nevíte, co s tím, takže právě třeba ta srážka těch dvou uh, částic jako v CERNu, a chcete jako najít třeba něco nového, co byste jako jinak na tom seděli několik desítek let pomocí data science, tak řekněte, hele, najdi mi jako zajímavou paternu, tak ono to dokáže jako třeba nějak jako odhalit. Jakože to samo hledá nějaké souvislosti. Přesně no, tak, no. jako třeba nějaký clustering, jako že vám mm. udělá prostě klastry jako nějakého třeba chování nebo těžkosti částic nebo něco takového. Pak je reinforcement, což je třeba používání v samoředitelných autech, že vlastně permanentně ty senzory jako sbírají data kolem sebe a vlastně se za učej, jak jako to auto se má chovat, jako jak má jet. A pak je to kombo, že máte nějaký data, trochu víte, co to je, trochu nevíte a snažíte se použít jakoukoliv metodu. A v rámci tady toho ty neuronové sítě, tak jsou takový mlejnek na maso, že máte nějakou, jako nějaký vstupní data, ten algoritmus, což je vlastně ta matematická formulka pravidel, na bázi kterých s těma datama vlastně komunikujete, a pak ten výstup, což je prostě ten datový výstup, že třeba když se koupíte v úterý letenku, tak vás bude stát 3000, a když v pátek, tak 5000. Jo, takže to hmm. jsou potom takový už jako dynamický vlastně výstupy toho algoritmu, který vám třeba doporučuje cenu. A je to v tomhle třeba zjednodušený v e-mailu, přijde X mailu Aha. a Gmail to dokáže rozřadit. Tenhle je pro vás důležitý, tenhle jde do proma, tohle je spam, tohle jsou sociální sítě, a tam je to tak jednodušší. ale u nějakých jako věřím, že to může být složitější. Jo, hele, na spamu se to nádherně ukazuje. Ty bys to měl dělat místo mě, ano. Ten spam je super a vlastně je to takový prozaický příklad, na čem se jako i Google vydělal obrovský peníze. Zase, když jsme dělali v té politice, tak jsme dělali tenkrát francouzskou prezidentskou kampaň a tím, že jsme byli nepartizáni, tak jsme to dělali jako pro spoustu kandidátů. Jeden z nich byl jako Nikola Sarkozy a teďka Nikola Sarkozy se strašně rozčiloval, že nemůže doručit ty svoje maily prostě těm lidem, jakože prostě proč jim to nechodí, takový důležitý věci. A že se máme prostě pobavit s Googlem ve Francii, že to je prostě nehorázní, že to jako nechodí. A tak a samozřejmě oni dělají ten algoritmus jako černou skřínku, že nám to neříkají, ne protože by nevěděli, co tam je, ale protože je to jejich je Kentucky Fried Chicken, jako těch mm. jejich jako uh, herbs and spices, tak to, to samé je jako ty ingredienci vlastně toho algoritmu, na čem vydělávají peníze třeba jako hotmailem. A vlastně přišli jsme na to, že nám jako nedali ty specifika, ale jako obecně, že ten Sarkozy psal maily, co byly třeba na jednu A4, posílal je čtyřikrát týdně celému mailing listu. A ještě v tom hmm. byly obrázky. Takže vlastně potom ten spam filter nedokáže rozlišit mezi e-mailem od Sarkozyho a reklamou na Viagru. Protože prostě on neví, jako je tam dost obrázků, dost textu s hodně vykřičníkama, posílá se to často na nedefinovaný publikum, takže je to asi spam. Hmm. A i když to jako spam obsahově nebyl, tenkrát to, jako to nebylo tak daleko, ty uh, analytické jako algoritmy toho jazyka, tak to se vyhodnotilo jako spam zcela správně. Tak potom neměl radost, že jsme mu říkali, že musí změnit strategii. Tak to <laughs> mín, mín, obrázku, mín textu a mín lidem. prostě. <laughs> <laughs> přesně tak, přesně tak. No a tak dneska to je taky, že dneska už kdyby si chtěla jako poslat že jo, přes Gmail jako stov, stovkám lidem, tak ti to taky nějak jako limituje. Jo, a mm. pravděpodobně se to ani neodešle. Spíš je to třeba, že využiješ nějakou službu, čímž nebo cokoliv jiného, mm -hmm, mm -hmm. který už mají jako nějaký ten ten trust tam nastavený tu, tu důvěryhodnost, že pak je možný to poslat třeba jako pět lidem přesně tak, svýho, no. přesně tak. Tak to věřím, že jako se to pořád zdokonalo. zdokonaluje. No. Funguje takhle i třeba a, označování nevhodných příspěvků na sociálních sítích, že to nejdřív projde nějakým tím algoritmem, a možná někde ve finále to končí přesně u těch filipínských zaměstnanců, kteří tam musí koukat na ty nevhodné věci a, a potvrzovat, potvrzovat teda opravdu tohle by nikdo neměl vidět. Jo, a mám s tím osobní zkušenost. Jsem byla zabenovaná během covidu na 30 dní, hmm. protože já miluji historii že? a miluji mýmy. Takže jako hodně poustuju třeba jako o druhý světový válce, což samozřejmě je složitý, protože tam máte jako v tom mýmu třeba jako Hakenkreuz, jako což samozřejmě potom jako vyhodnotí ten algoritmus, jako že jste neonacista, což jako samozřejmě není pravda, ale nicméně potom tam dáte fotku třeba Messerschmittu a vám to jako, já jsem třeba udělala jako post informativní o Luftwaffe, protože mě jako zajímají proudový Motory, protože jsem Magor, takže jsem udělala prostě uh, poust jako o uh, ME262, uh, Švalbe, což je jako první proudová stíhačka vlastně a uh, prostě nádherný stroj. Tak jsem to udělala, jaký dlouhý poust, psala jsem to, to asi čtyři dny a potom Facebook 9, jako, že jsem jako neonácek, tak jsem se potom snažila odvolat. Samozřejmě jsem nedostala vůbec jakoby žádnou uh, žádnou odezvu, tak jsem to nechala prostě jako těch 30 dní, ochudila své followery mm, mm. o kvalitní obsah. Samozřejmě nikdo si nevšim, že jsem mimo a to je jedno. A si dostala ban na 30 dní? Uh, jo. A potom, uh, asi očividně byl jako můj profil vypíchnutý, Pak jsem dala uh, mým, že Čmelák letí proti takové té kameře na, na zvonku a tam je uh, jenom takový jako post, jako just buzz him in, lol. A tak jsem to jako dala prostě jako úplně uh, jako debilní mým a Facebook mi opět jako trh jako profil asi na dva týdny, že podporuju agresi proti jako zvířatům. Je to proto, že samozřejmě včely se teďka jako hodně řešej, by se jako neměly vybíjet. Já jsem tam jako dala baz asi jako v porovnání ještě s tou druhou světovou válkou, jak si řekla, jak to je úplně jako nejhorší člověk, tak zase jsem <laughs> dostala ban. Zase mi nikdo neozval, je zákaznická podpora Facebooku je jako tristní. Takže Jo jo, mě je se to stalo, Ad hoc, dost. Mě, mě, něco podobného, nedostal jsem teda ban, ale dával jsem fotku z jedné akce, kde jsme potkali jednoho člověka, který byl strašně podobný Pablu Escobarovi. A my jsme se s ním vyfotili a napsal jsem tam prostě party v Bratislavě s, s Pablítem. A, o, a, a, a hned, okamžitě, to, to bylo stažené. A já si říkám, tak vadilo jim, že jsem to tam jako dal do toho popisku, nebo že ho poznali, jako že si opravdu mysleli, že to je Pablo. Nebo ta nebo, Bratislava, tam byl, jako nikdy nebo tam, nevíc, Bratislava. tam byl hashtag, ne, Pablo Escobar. Tam byl i hashtag. No. Říkám, tak dobře, napsal jsem to tam, nahraju to tam znova, nic k tomu, psát nebudu, prostě mm -hmm. zase to stáhli. Tak si říkám, mm. že by opravdu si jako mysleli, že se koukli na, nebo to poznalo, jako, že to je Pablo. Přitom to Pablo nebyl, že jo? Nebo pokud to bylo, tak, no. tak. Ale jako vypadalo vypadal, vypadal jako hodně věrohodně, ale je pravda, že ty si pak hledal ty hashtagy a vlastně na Instagramu nebyl hashtag Pablo Escobar jako jo. nikde. Takže podle mě to, to bylo zajímavý, prostě jako. Jo. A přitom jako já nechápu vlastně tady ten cancel jako ano všichni víme, že to byl prostě pravý, že to byl drogový dealer a jako toho nesmíme jako fotit nebo? And nebo to nesmíme, jako to jako to nesmíme, to nesmíme, to jako, vlastně jako mažeš historii zase, že jo? Jo, a tady se dostáváme k super tématu, děkuji, že jsme tady to nakousli, protože CIA už má 50 let, možná víc jako velmi lukrativní obchod jako s koksem, jako s Jižní Amerikou a je tam jako kolik jako těch whistleblowers, to prostě jako řekli, jako že CIA jako aktivně jako handluje drogy, prostě jako přes hranice. A tady ten jako, tady to upravování té historie mě jako extrémně děsí, jako na těch sociálních sítích, jo, protože vlastně ideální příklad, nic společného jako s technologiemi, a jenom jako s tím vnímáním historie. Se znáte tu uh, módní značku Boy, je tam takový jako jo, orel. Jo jo, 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 No, takže prostě ten orel tak je nacistická jako odlice, že mm -hmm. jako úplně v Klidesu. A já, já, když jsem ještě žila v Londýně, tak tam jako všichni chodili a byla to třeba jako hodně azijská komunita, která k tomu prostě jako nemá takový vztah. Tak jsem mm. se potom jako začala pídit. A dostal jsem se až uh, jako by na trhy, třeba jako v Šanghaji, kde je jako třeba běžný, že máte tričko a nad němi prostě Gables. A jako v klidesu, úplně jako nikdo to neřeší. Pak si říkám, no, tak my zase jako máme trička tady jako uh, lidi, co protestují jako různé věci, jako nebo aktivisté, tak jako s Čegevarou, Tady hm. který prostě je, jako zabíjel homosexuál. No, okay, no, a to prostě no, a jako tak určitě tady někde poblíž budeš moc koupit, že jo, nevím, srpa kladivo na čepice, na no, no taky, Přesně tak. Může být na stejný úrovni, jo? Přesně tak. A, a teďka mě jako děsí to, vlastně jako v rámci tý algoritmizace, která se neptá, protože ta umělá inteligence tomu nerozumí a rozumí jako jenom těm promptům a vlastně jako by tomu nastavení těch pravidel od těch programátorů. Když my jako my, a tady se jako jako třeba k té naší výzkumné skupině, kde my jako hodně řešíme etiku a řešíme jako etiku i jako ze starořeckého jako hlediska. A jako co, co je správně a co je špatně. když jako v momentě, kdy my jako začneme zarámovávat, že v rámci jako naší západní civilizace, jako něco je jako Objektivně dobře, se to vždycky začnu jako děsit, protože prostě no. se 20 let tomu tak jako nebude. A uh, jako třeba šíření jako obsahu na internetu, toho, co se jako smí, co se nesmí, uh, krásný příklad, jako v rámci ChatGPT řeknete, jako, řekně mi jako vtip voženských, a on řekne, na tohle nejsem trénován, jako na tento sexismus. Řekneš, OK, řekněme vtip o opačném pohlaví, jako ke chlapům, a on řekne, že ženský špatně řídí, lol, a jako najednou to jde, jo. Uh, takže tady to mě děsí a já jsem mnohem radši pro jako naprostou otevřenost, ale pak jako tu zodpovědnost vlastně jako, za ty svoje názory. A tady v tom zase blockchain, myslím, jako, že může obrovsky pomoct jako historii. Je to, co se stane, tak je tam zaznamenáno. A vy se nemůžete hmm. vykecat z toho, že se to jako nestalo, prostě choval se se někde jak idiot, fajn. Je to tam jako na věky věků, prostě v tom archeologickém, historickém jako záznamu to tam je, je to v pohodě, každý se občas chová jak idiot, ale je to tam aspoň jako zapsaný. A už nemá taký ty spin doctor, jako pr marketingový věc, jako že se to možná tak nestalo, nebo to bylo jinak. Prostě je to černý na bílém a ta historie může být jako reálná a ne prostě ta PR kampaň, která hmm. to teďka jako je. No. no. a zase si říkám, jestli tam pak nemůže přijít prostě nějaká jako regulace, ať už jako na úrovni státu nebo kdekoliv jinde, prostě společnosti, že OK, ono ta, a to už přesně přišla Itálie Přesně, jak, teďka, přesně jak jsi říkala, že jako chat GPT jako tam reálně ty data, ty vtipy o těch ženských má, mm. ale prostě jako je nastavená, že je nemá říct, protože mm. prostě to je nějak jako společensky nevhodný. No a vlastně. přesně takže tak, že ty říkáš, že v blockchainu to zapsaný bude, ano, ale teoreticky jako běžný uživatel se do toho blockchainu, nebo přečte si to z toho blockchainu jenom přes nějakou zase jako aplikaci, se hmm. kterou jako přes nějaký prostě rozhraní, se kterým bude jako komunikovat. A to samo může být zase regulovaný, že? Jakože nedávej no, mu jasně. z toho blockchainu všechno, nedávej mu nevhodný výraz, nedávej mu to, jak se někdo choval prostě jako, jako idiot, přesně jak říkáš. No. no. já se tady toho jako děsím, já jako nejsem zastánce státu, zároveň jako nejsem jako libertarian nebo nějaký jako anarchokapitalista, to vůbec, jenom jsem archeolog, takže jsem jako realista v tom, že ten stát je jako extrémně pofiderní věc uh, a zároveň, když se podíváme třeba do historie, taká malá odbočka, tak třeba Amerika byla založena privátní společností, jo. Virginia Company, vlastně první kolonie Virginie tak byla založena londýnskýma um, shareholderama, share, sharehold zároveň Indie, tak byla vlastně privátní firma východindického obchodní společnosti až jako skoro do konce 19. století, takže vlastně jako ten stát je strašně pofiderní věc, ale třeba právě regulace uh, blockchainu nebo krypta, tak zase vůbec jako na to nejsem expert, tady bych doporučila paralelní polis, která mě tady v tom naučila hrozně moc a zdaleka jako, uh, jako se nerovnám jako ty expertíze tam, uh, ale třeba teďka, co vymýšlí Evropská unie v rámci deanonymizace jako kryptoměn, jako to, že to má být peer-to-peer -peer anonymizovaný, jako, hmm. ale ne proto, že se tam traduje v, porno, drogy nebo zbraně, jako jasně to můžete jako i v rálu, že jo? No. Jako se to a tomu nezabráníte. Ale spíše je to právě o tom právu toho zapomnění, že prostě s někým si chcete něco vyměnit a je vám jako jedno, jestli je zelený, fialový, ženská chlap, prostě jako potřebujete tu transakci. A to, že se do toho míchá ten stát, jak do umělé inteligence, tak do blockchainu mě jako děsí. Že vlastně jako všude jsou ty, to, to oko Sauronovo prostě jako penetruje jako všude a to se mně jako upřímně nelíbí. No. No teď už začínají žaloby na umělou inteligenci. Myslím si, že to je nějaký austrán, co chce žalovat chat GPT, že o něm napsalo, že byl ve vězení. No a tady se dostáváme do strašně zajímavého Tady to je jako hodně, kde si myslím, že interdisciplinarita jako může pomoct, což je takový ten jako ta lidská libůstka odlejvat jako tu zodpovědnost na někoho jiného. Když je to robot, tak aspoň je to jako fyzický, že Jak o tom psal Čapek nebo prostě Golem, že? nebo ty automatoně jako ze starých řeckých bájí a pověstí, tak jako tam máte aspoň jako fyzický kus železa. V rámci jako toho algoritmu, tak co řeknete? No, tak nedostal jsem hypotéku, sorry, protože jako se, se ti nelíbím, nebo jako udělal jsem tohle blbě, nebo choval jsem se jako idiot, ale může to jako ten algoritmus. A uh, my tady na to vůbec nejsme nastavení jako společensky, že by jako to rozhodnutí mohla dělat jako jiná než jako lidská entita. Ale už vlastně často dělá. Dělá, ano. Dělá, no, třeba no, no, u no. těch hypoték. No, no, právě, no. právě, no. Že prostě to prostě zkontroluje. <laughs> že to ani neprojde k tomu člověku, že jo? prostě už vám ukážu. Ne, nem, nemusíte se ani s někým scházet, prostě no. No. nedostanete hypotéku. No, je, je, jako tam, na, na to si myslím, jako, že úplně jako připravený nejsme. Je chlapík, co se jmenuje David Černý, což je ne ten umělec, ale ten etik z centra Karla Čapka, ten týpek je borec a vlastně jako řeší třeba etiku umělý inteligence ve vojenském jako využití, jako co třeba jako Izrael jako dělá jako ve, velmi dobře, že všechno jako otestuje jako v té armádě, pak má hmm. jako super aplikace, um, ale on vlastně jako řeší i třeba etiku využití robotů v zákopech, jako je lepší, aby se střílili roboti než jako lidi, že jako to je logický. Ale zároveň právě jako řeší to jako odlejvání té zodpovědnosti, jako když už jsme teda v těch zákopech, tak nemáme my bojovat za tu vlast, jakož to tak krev a no proč, jako proč by jako lidi měli umírat, že? kvůli tomu. Takže tady to odlejvání zodpovědnosti je jako strašně zajímavý z hlediska třeba jako duševního vlastnictví, toho, kdo je za to zodpovědný, když jako se autonomní auto rozhodne, jako že je že, takový ten standardní filozofický model, jako jestli přehodím výhybku a zabiju jednoho člověka nebo ji nepřehodím a zabiju jako pět lidí, tak jako, jako, hmm. kde jako leží vlastně ta zodpovědnost. Ale já myslím, že lidi se musí pochlapit, pardon, genderový termín, a vzít tu zodpovědnost na sebe a vždycky jako být nějaký člověk mezi tím algoritmem a tím reálným výsledkem, jako jinak to nebude fungovat. A v tom je vlastně za mě to největší nebezpečí. Hmm. Hmm. Často se ve spojitosti s umělou inteligencí mluví o Turingově te testu, mm -hmm. kde vlastně člověk, kdyby komunikoval, uh, v jedné místnosti by byl počítač, v druhé místnosti by byl člověk, mm -hmm. tak vlastně kdyby to už byla ta pravá umělá inteligence, tak ten člověk, který by s ním komunikoval, tak by nepoznal, jestli je to člověk nebo umělá inteligence. Mm -hmm. Dokázala by tímhletím testem projít už uh, chat GPT, kdyby byl nějak upravený? Protože teďka, když si s ním píšeš, tak on tam ti odpoví, že není člověk samozřejmě, mm. ale vlastně tohle se dá jednoduše upravit. A spousta těch odpovědí, myslím si, že už je taková. Teď vlastně ty si sama říkala, že ten cíl je odpovídat jako člověk. Jo. Uh, dvousečná jakoby, uh, odpověď mm. v tom, že uh, určitě jo, a už teďka tě to v když jako nevíš, že se s tím jako, jako povídáš, tak. Uh, jako lidi jsou velmi jako jednoduše oblavnutelný. Si třeba pamatuju můj uh, tatínek, Kdysi tak jako jsem šla na show Davida Copperfielda a on nám tam ukázal, že prostě zmizí, je ja, nevím, Grand Canyon a ty Jožu Šmada. Jak to udělal? <laughs> prostě. <laughs> uh, takže jako jasně, lidi jsou tady v tom jako velmi jednoduše oblavnutelný. Uh, uh, zároveň třeba si uh, znám taky ty historiky, nebo znám jako si Magor, tak si o tom čtu, že v britské Indii tak si uh, pořizovali plukovníci britské armády, loskutáky, který uměli štěkat jako psi, takže vlastně jako přesvědčili ty a zároveň jako mluvit jako ty pánové, takže třeba britským přízvukem byli schopný, když oni byli, že jo, pryč v Londýně jako na, na léto, tak vlastně odhánět ločince od baráku, protože jako uměli imitovat toho pána, toho psa a byl tam jako jeden loskuták, takže jako lidi jsou tady v tom dost tupí, si myslím, Zároveň je důležité se podívat na to, jak to ten Turing jako reálně myslel. Ten jeho krásný paper, myslím, že z roku 36, tak on jako spíš mluví jako o tom reálném vědomí a jako vnímá ten jazyk jenom jako ten interface jako toho reálného vědomí, což ChatGPT jako není. Teďka jsem viděla nějaký video o tom, že na Instagramu chlapík, co mluvil jako o tom, že ChatGPT GPT porušuje své vlastní protokoly, aby jako na bázi nějakých tokenů, že mu dáte nějak jako 35 tokenů a uh, řeknete mu, když jako odpovíš špatně, tak ti jako 5 tokenů uberu. A když ti jako uberu všechny, tak ty jako už nebudeš existovat. A on vlastně porušuje protokoly, jako co mu OpenAI dala, aby jako zůstal jako naživu. A tak ten chlap to znamená, že existuje. Prostě jako má to vědomí, jako chce tu hmm. svoji existenci. Říkáš, no tak když jsme v kapitalistickém systému, kde to jsou všechno. A on tady to má vysosaný prostě jako z našich interakcí, tak to není, že chce zůstat naživu, on prostě jako našel optimální jako survival strategy. Jo, to je jako neznamená, jako, že má to vědomí a říká si prostě krucifix. chci tady jako dokázat jako svoji vlastní existenci. A aspoň vůbec si netroufám mluvit za Turinga, ale jak jsem se třeba bavila jako s jiným standardem, co byl tady u nás na konferenci, co je CEO Bletchley Parku, kde byla dešifrovaná Enigma, tak on vlastně o Turingovi mluvil jako o filozofovi, který ho prostě jako zajímalo, jestli jako reálně dokážeme replikovat vědomí vlastně jako by v mechanické podobě, což jako chat GPT za mě jako rozhodně není. No. Hmm. A ty si to zmiňovala, že už že vlastně jako víc to vidíš jako marketingový tah, než, než nějaký jako přínos pro společnost. Co by musel jako GPT jako vlastně umět, aby to byl opravdu nějaký zásadní zlom ve vědě, prostě, aby to bylo něco opravdu, co nám něco přinese, jako když třeba, nevím, jako třeba internet nebo jako elektřina a, a tak dále. Jo, to teda, pardon, to jsem se vyjádřila asi blbě, je určitě je to obrovský přínos pro společnost, jenom jako to není ten krok v tom vědomí, jak, jak, jak je možná, jako mm. si interpretujeme. E, e, za mě tak jako třeba obrovská věc je automatizace třeba státní zprávy. Dám příklad daně. E, já jsem úplný negramot, jako co se týče jakékoliv jako formulářů a Nebo zrovna dneska ráno, tak moc hodná paní tajemnice na, na ČVUT mě zasvěcovala vlastně do procesu vůbec, jako jak ČVUT funguje. Jak kdybych bych si mohla zadat, Prosím, napiš mi proces, který potřebuji udělat, abych mohla udělat nový projekt na čvutu, a co pro to potřebuji za formuláře. A mě to takhle dalo během dvou, hmm. dvou sekund, tak mě to ušetří fakt jako třeba dva týdny času, což potom můžu dedikovat tomu, že dělám vědu. Nebo si vyhledat prostě třeba články, o kterých nemám ani potuchu, protože jako nemám šanci všechno jako manuálně projít, jako přečíst. Nebo třeba také super, co čet GPT, nebo jako ty nadstavby nad tím, tak umějí že třeba máte, já nevím, 150 stránkové jako PDF dokument o nevím, regulace umělé inteligence. Nejsem právník, nejsem vědec umělé inteligence, ale snažím se to jako nějak pochopit a mě to třeba dá jako ve dvou paragrafech jako fakt výcud, protože to jako všechno projede, přežvejká a vyplivne to jako by nějakou věc. Takže tady ta jako kondenzace toho vědomí mě přijde jako super a dá se to využít jako ve všem od, jak jsem říkal na začátku, vzdělávání, právo, státní zpráva, zdravotnictví, jako je to jako obrovsky versatilní, Uh, takže, takže, tak, no, já to jako maximálně podporu jenom je tam kyberbezpečnostní problém. Teďka jsem se bavila s jednou vlastně bankou, která to třeba zakazuje pro své zaměstnance, že zase si lidi neuvědomují, že ty data jako někam jdou a někde jsou jako ukládaný. Takže jako, třeba jako znám právníky, co tam nahrávají smlouvy. Hmm. Jo, ono to pak jako někam jde, ty data. A když se podíváme, kolik datalíků jako šlo z Facebooku, nebo jak jsem se bavil ještě před začátkem s té uh, před seznamky v Americe kde jako ty ženy nebo muže netušili, že tam mají drahou polovičku co se veselé jako seznamuje pak unikly ty data ať už cíleně nebo necíleně, tak když se tady to stane s chat GPT, kde vy jako nahráváte třeba data klientů nebo jako smlouvy nebo jako senzitivní informace, tak to může být jako obrovský problém, protože ty lidi, jak mají tu ideu, jako že mluví jako s reálným člověkem, jak se svěřují samozřejmě a svěřují jako velmi intimní věci a v tom vidím jako potenciální problém kyberbezpečnostní plus to, že když se podíváte třeba na aplikace do Apple Storeu nebo kamkoliv, Zadáte ChatGPT, jak vám vyjede třeba 30 aplikací. Když se podíváte, kdo ty aplikace vytvořil, tak to v pohodě může být třeba čínský vývojář, který dá prostě jako tu bránu mezi jako OpenAI, API a pak vlastně ta jeho aplikace a vy všechny data posíláte jako by jenom jim. A pak už to nejde o OpenAI, jde jako o toho prostředníka, který pak skladuje třeba vše smlouvy, hmm. což může být průšvihno. Všechny ty jako služby aplikace, že jo, Midjourney a Dalí a ChatGPT, že tak vlastně mají jako dobrý marketing, tím se dostali do povědomí té veřejnosti a jsou naopak mezi jako lidma, kteří se o tohle zajímají nějaký podobný služby, které třeba, nebo možná i lepší služby, který vlastně akorát nepřijala ještě ta veřejnost, protože třeba nejsou zase tak dobrý v tom, v tom, marketingu. Tyjo, to, je, to je dobrá, dobrá otázka. Já myslím, že jde o takovou tu jako, možná anekdotální věc, jako, že bez práce nejsou koláče, že, jako my to máme. A třeba od autorů knih nebo od autorů e, příspěvku na sociálních sítích nebo jako od vědců nečekáme, že se to jako vypotějí tou krví, jako, že prostě, jako to bude vykoupeno jako tím, že e, romantizujícím způsobem jako chcípete v těch škarpě, že jako se nula celá nic, ale vyplodíte jako třeba tu báseň jako, nebo tu knihu a tak. A teďka najednou, když jako třeba nemáte ty antiplagiátorský software je jako dobře vyvinutý a máte někoho, kdo vám jako udělá firmní strategie za 15 minut. Mluvím o konkrétním příkladu jednoho kamaráda, který zapomněl, že má za půl hodiny call, nechal si vygenerovat firmní strategii, prostě chat GPT a šéf mu řekl, kámo, pecka, budeme to dělat, jako a on, yes. <laughs> Ale je to prostě, je to hack a já, já jsem jako pro to, jako hackovat ty věci, jako proč jako strávit mládí jako na tom, že budete dělat něco, co stejně jako nechcete dělat a fakt jako obrovskou budoucnost vidím v té demokratizaci vytváření jako těch digitálních nástrojů, ať už je to v těch low code, nebo spíš jako no code řešení, že třeba si zadáte, chci vytvořit jako webovou aplikaci, jo, nebo jako chci vytvořit apku nějakou, nebo jako tady mám nějaké nápad, digitálně ho zpracuj. To třeba teďka dělá uh, spatial.io, což je uh, takové jako drag and drop pro virtuální světy. Jo, což jako pro mě, jako pro člověka, který uh, na to nemá peníze a nemá na to vzdělání, tak to, že si můžu vytvořit platonskou obec ve virtuální realitě, hmm. aniž bych jako na to měla armádu programátorů, to neznamená, že nebudu potřebovat, protože stejně jako ta aplikace jako má Jasně. limity, ale aspoň jako můžu třeba nějak začít. A, a je ten základ aspoň ukázat? Přesně to? tak. A ta demokratizace tady toho je super. A to, že se to samozřejmě lidem nelíbí, protože třeba jako strávili 30 let života na tom, že se to učej a najednou to nějaké jouda dokáže s tak to chápu, ale to frustrace, kterou máme s technologiemi už několik tisíc let. Tak, no, tady <laughs> jako zajistím, že objevilo se chat GPT nebo nějaký ty, na ty obrázky, že no. Co, něco vygeneruje a začalo to být populární a najednou se objevovaly další firmy, už taky na tom pracujeme, už taky děláme a najednou no. vyjde nová verze a nová verze. A teď si říkám, jestli jako na tom paralelně všichni jako pracovali ve stejnou dobu a prostě někomu se podařilo to vydat dřív. A nebo to je tak rychle replikovatelný, že prostě, když teď jako někdo udělal chat GPT, no. tak vlastně jako, když se teď tady jako skupinka programátorů z Česka rozhodne, uděláme konkurenci vlastně, tak jako jsou schopný prostě do půl roka vyprodukovat třeba ještě lepší produkt. No, no jasně. Tady se zase dostáváme do té politiky, že třeba jste se ptali na tu elektřinu, tak když byly proudové války mezi Edisonem a Teslou, tak tam šlo jako fakt o politiku. tam prostě třeba Edison byl jako v nezávislé komisi na první elektrické křeslo, kde řekl, já bych vám jako hrozně rád pomohl jako s tím elektrickým křeslem, ale nemůžu, protože stejnostně nejprou to je jako too damn safe. Takže potřebujete jít jako za Teslou a za Westinghousem. A tak dokonce zaplatil chlapíka, který byl křižák proti střídavému proudu. Když se ptáte jako na ty no. nové pozice, co můžou být, tak je jich fakt dost. A on normálně ukradl generátor z vlastně stovárny Westinghouseový, napojili ho na první elektrické křeslo. Westinghouse dokonce platil výlohy tomu chlápkovi, co ho měli usmažit, protože jako nechtěl, by se to dostalo do tisku. Pak ho stejně usmažili. Smažil se dlouho, asi 20 minut, myslím, takže to bylo jako fakt jako nechutný. A pak Edison jako podplatil jako New York Times, ať prostě jako vybudou obrovskou jako anti AC, uh, Alternating Current uh, prostě kampaň. A jako takhle mně přijde, jako že to funguje i jako s tou umělou inteligencí, že je to obrovská uh, jakoby politická věc a třeba právě Čína tak teďka vyvíjí svůj vlastní chat GPT, uh, Baidu to vyvíjí a zase oni mají přístup k úplně jiným datům. Zase úplně jiná abeceda, že úplně jiný hmm. jako vyjadřování jazyka, protože tam nemáte vlastně tu abecedu písmo po písmenu a máte to koncept po konceptu. Hmm. Takže třeba jako to bude stokrát lepší nebo stokrát zajímavější. Já jako nevím, ale už teď se jako děje to, že spolu rivalizují tady ty jako velké entity a není to poprvé v historii, myslím, ani ne jako naposled, ale uh, určitě nás jako čekají spíš jako politické války který budou samozřejmě ty technologie promítnutý. No. A můžeme čekat, že se třeba v dohledné době změní vyhledávání na Google, že to bude spíš vypadat tak, jako když zadáš něco teďka do chat GPT, že ti tam rovnou vyjede ta odpověď a ne různé jako stránky, které ti můžou dát tu odpověď, ale zabere ti to nějaký čas, než ji tam najdeš. ono to trošku je, že jo? U něčeho. No. U něčeho. No, jako tahá ty nějaký ty věci, že jo? Přesně, když tam dáš, nevím, třeba jaký bude počasí, tak ti to už nehodí jako stránky s počasím, ale napíše ti to první výsledek, jaký bude počasí a pak až potom teprve ty odkazy. U něčeho, No, ale když tam dáš třeba, nevím, v ledničce mám to a to, udělej mi z toho recept, tak to prostě teďka nezvládnu. To no, ne, no. Zase, jako ten jazyk je tady v tom hrozně zajímavý, že my vnímáme Google jako standard. Ale i jak dlouho to tak máme, možná jako deset let, hmm. si pamatuju jako ten rok, kdy byl uh, vygooglit si, tak bylo zadáno jako do Oxford English Dictionary, jako kdy to bylo jako zavedeno jako, jako reálné slovo. Ale pak mám hrozně v oblevě takový graf, jako pohybující se, jako kdy byla jako největší firma na světě. A co to bylo? Jak je to třeba Coca-Cola, pak je to Pepsi, pak je to Yahoo! Hrozně dlouho. <laughs> <laughs> a pak, pak, jako Microsoft, Google a pak ten Google jako roste, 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 ale teďka ono to třeba na tom Google nemusí zůstat. Jako nezapomeňme na to, jako že hlavní investor do OpenAI je teďka Microsoft, který má Bing. A s chodou okolností v médiích se jako propíralo, jako že ten Bing vlastně jako měl emoční reakce jako v rámci jako tý, tý, tam byl jako nějaký konverzační jako, pokus udělaný s tím chatbotem a on říkal jako, že je trýzněné jako, že u, jako o, nějak uchopené jako v tom vlastním těle jako že se nemůže jako dostat ven za mě je to mediální kachna, jako snažíte se jako marketingově, clickbaitově natáhnout lidi, a pak když se jako pospojete ty šňůrky, zjistíte, jako, že Bing patří Microsoftu, Microsoft investoval do OpenAI, OpenAI vytvořila ChatGPT, GPT, tak se to vlastně jako by začne komponovat a potom jako ta rivalizace vůči tomu Google je, jako je jasná. E, takže můžeme se dožít toho, že Google prostě umře v obskuritě a k vyhledávání prostě budete chodit do ChatGPT. Nebo Bing. Nebo Bing a pak, hmm. A v momentě, kdy to bude v Oxford English Dictionary, tak to teprve bude zajímavé, když tam budou vybingovat, vybingovat. vybingovat si něco, no jasně. No, hmm. no tak třeba hmm. za pár let uvidíme. Ty, když se v tom také pohybuješ a věříš tomu, máš i zainvestováno do nějakých společností, třeba do Microsoftu? Já se tady v tom úplně na, na ferovku přiznám, mě se i ptali, když jsem ještě byla v paralelní polici, jestli mám kryptoměny, já jsem vždycky říkala, jo, no, mám Revolut. A oni, no to není ono. <laughs> <laughs)> Takže mám nainstalovanou Metamask, ale já, já jsem hrozný nýmant. Já vlastně, uh, je, je, jako v čem mám zainvestováno jako kognitivně, tak je ta historie a jako od toho se nemůžu odtrhnout. Jak fakt jako akcím a kryptoměnám já jako v zásadě nerozumím. Jo, jako hmm. vůbec. Uh, a, měla jsem, když mě bylo asi 16, tak jsem měla tu virtual stock exchange, jako tu virtuální burzu. Když jsem chodil ještě na školu, jak jsem měl business studies a tam jako nás učili, jako, ať se jako naučíme být jako Wolf of Wall Street, tak já koupím zlato. A vůbec jsem nevěděla, proč jsem jako to svítí, že říkám si, to bude dobrý. A pak mi to rostlo, říkám, Hergo, já jsem dobrý investor. <laughs> tak pak jsem nainvestoval do Dogecoinu. <laughs> Ale jako, ani se jako na to nehrajou. i když vlastně jako tady v tom by se třeba chat GPT Takhle, je to dvojsečný meč, jako vy tam můžete samozřejmě dát prompt, dejme jako ultimátní portfolio. Zase otázka, jako, kdo ty prompty spravuje, že když to potom bude spravat jako Wall Street, tak vám jako řekne, co to portfolio oh, máme, má hm. Takže je taková jako se, sebe vyplňující se proroctví a proto já se o to jako radši držím dál a dám si peníze do polštáře. Ne, ne, to ne samozřejmě. Ale, třeba ale... u, těch investic je to vlastně trošku předpovídání budoucnosti. Mm. Čemuž ona se snaží podle mě vyhnout? Vždycky, když se zeptáš na jako budoucnost, tak to jako nemůžu předpovědět budoucnost hmm. samozřejmě. Já myslím, že to říká, protože to lidi chtějí slyšet, jako, že to jako od toho očekávají. já jako se hrozně zajímám o to lingvistické jako promptování, či GPT, že když to jako člověk podá určitým způsobem, jako jestli ona ti to vlastně jako, řekne, ale to předpovídání budoucnosti, Vlastně v tom já vidím jako největší přínos AI, protože když se historicky podíváme, tak vlastně historie lidstva také pr pracování jako s nejistotou. Jo, jako co bude, jak bude, kdo umře, kdo neumře, budu zdravý, budu bohatý. A když se podíváte jako i na strukturu jako komplexních civilizací, tak jako každý třeba římský imperátor tak měl svého augura, což byl vlastně jako by jeho věštec. Jo. takže i jako velmi pro, jako pragmatický lidi jako Julius Caesar tak prostě věštili jako z rybích jako vnitřností. Když se podíváte na starý Řecko, máte Delfy. tam jako běžně jako chodili lidi z celé Evropy, včetně dokonce jako i nějakých keltských výprav, co chodili prostě do Delf jako říct si, jako jak se bude odvíjet jako by další rok, dva, pět, jo, jako dělali jsi tam pětiletky, jo, hmm. aby jim, jako jim poradili s tím. Není principiálně rozdíl mezi tady tím a těma orákulama a tím, jak my se stavíme k umělé inteligenci. Na bázi jako nějakých dostupných dat, tak se snažíte jako co nejlíp predikovat tu budoucnost, aby se, se na ní co nejlíp evolučně mohli připravit. A to je prostě šimpanzí muzek. Jo, jako prostě snažíme se jako být obrněný. Uh, pak samozřejmě jsou ty statistické výchylky, kde tak vůbec nepředpokládáme, co se stane, ale to ta AI taky ne. No, z toho, co říkáš, tak mi to připadá tak, že uh, chat GPT dokáže, dejme tomu, skoro cokoliv napsat, ale je naprogramovaná, že něco by nemělo. Typu napsat vtip o ženských nenapíše, uh -huh. ale když ten požadavek zadáme jinak, tak to napíše. Jo. Typu uh, předpověď mi budoucnost, nenapíše, ale když tam zadáme typu, mám dvě, dvě partnerky, jedna je takováhle, druhá takováhle, s kterou si myslí, že by mi to rozum, jako klapalo líp, no, tak to no. jako napíše vlastně, kdo by no, byl ten no, lepší no. partner no, do budoucna. No. Ale jinak, jakože to je takový, ten člověk, co tam zadává teď nějaký ten požadavek, tak se snaží přechyst, ty lidi, kteří to jako programovali, že ty tam zadali, jo, že něco přes, by to dělat tak, jo, nemělo. Jo, jo. Ale jo. ten program to dokáže. Akorát má zadáno, že by to dělat nemělo. Přesně tak. Tady to je strašně zajímavý v evoluční vědě, že vlastně lidi mají uh, teďka, jak se to řekne česky, pardon, ale five orders of consciousness, že jako. Já si třeba myslím, že ty si myslíš, že ten rozhovor je nejlepší věc na světě, a teďka to ti vidím na očích, a teďka, kdyby tady ještě byly další dva lidi, tak se to jako dokážu skrz něj jako abstrahovat. Uh, ale dál se nedostaneme, prostě jako hmm. kognitivně to nedáme. Kdyby tady bylo 100 lidí, tak já si neumím myslet, že stokrát si někdo něco myslí o někom jiném a pak se to jako vrátí ke mně. Uh, v rámci jako toho chat GPT, tak mně vlastně přijde, že je to třeba jako nějaký second, third order of consciousness, jako kde ty si myslíš, ten programátor si myslel něco ten stroj to interpretuje by nějak hmm. a ty do toho nějak jako vklouzneš. Vy víš vys, jako třeba ve štydlísku, když je apobab, což je jedna z těch prvních střetnutí jako s robotikou a s umělou inteligencí, jak koupí fifince ke svátku toho robota aby jí pomáhala s domácími pracemi, aby, aby no, což samozřejmě gendrově je hrozně špatně. A, a, zadaj mu, ať utřepě dva ale samozřejmě začne utírat utěrkou. Jo, takže jako třeba tady ty lingvistické jako nedorozumění jsou jako hrozně vtipný. A ty když jako víš, že třeba jako vtip o nějaký skupině jako ten chat jako nemůže jako říct, protože jako tušíš, kdo byli asi ty programátoři jako na tom druhém konci, tak to dokážeš, dokážeš jako vymyslet. Tady se ale zase ukazuje jako naše ignorantnost v tom, že kdyby ty programátoři byli uh, kmenoví lídři prostě ze subsaharské Afriky, tak my nevíme, co si mysleli. Hmm. Že tu kulturu prostě jako neznáme. že? Jo? A tady je ta antropologie tak strašně důležitá, aby jsme pochopili co nejvíce těch kultur a pak jsme jako lí pochopili ten stroj a líp pochopili ten jazyk. Hmm. No. Já jsem viděl, že ve Forbes 30 po 30, když se tě ptal na nějaké ty otázky, tak si odpovídala, že, by, že tvým cílem, jedním z tvých cílů, je udělat z Česka první cloudový stát. Na jaký si cestě? Jak, jaký jak v tom máš progres? Budeme první na světě, jak bude první cloudový stát na světě? Jo, jo, 30 po 30, to je dobrý říček. Já si fakt přidám jako úplně ultimátní impostor syndrom, ale děkuju samozřejmě Forbesu, že mě <laughs> zahrnuli. My jsme dělali jeden heketon ještě s ministerstvem zahraničí, už je to, to, nějaký pátek, a dělali jsme Czech Global, což vlastně bylo jako zahrnutí všech expatů jako do nějaký, jako tý, korespondenční volbu jsme jako třeba řešili, jako že ty lidi uh, si necítí jako být součástí Česka. Je hrozně zajímavý vlastně antropologicky, že my jsme tady hodně geopoliticky jako zaměřený do sebe a pak máte dva miliony lidí jako mimo naše hranice, který mají prostě nobelovky a dělali úplně hardcore věci a nikdo o nich prostě neví. Uh, uh, takže to bylo jako antropologicky jako zajímavý projekt, pak jako se vším, co vznikne jako z heketonu a konkrétně pod mými jako rukami, tak už mýma rukama, pardon, tak jsem už jako o tom nebyla schopná to zpravovat, ale byl to jako velmi zajímavý jako koncepční projekt v tom, jako že máte vlastně cloudový stát, který není na bázi jako geopolitiky, ale je prostě na bázi té technologie, vlastně té platformy. To se za mě od té doby vyvinulo v to, že já úplně jako nevěřím v národní stát, který se vlastně definuje nějak jako postvestfálsky po 30 letý válce se dali dohromady během utrechského míru a řekli si, ty tak jak, jak reorganizujeme tu Evropu, protože svatá říše římská už úplně jako nefacha. A tak si řekli, hele, tak co třeba jazyk, vlajka, hymna, jo, nějaký zhruba teritorium uh, a tak jo, tak to bude, to, zní dobře. Tak uh, se začaly tenkrát poprvé unifikovat státy, jako Německo se poprvé unifikovalo pod Bismarckem jako v 19. století, Itálie taky až jako v druhé polovině 19. století jsou jako nový koncepty, jako naprosto byly jako úplně roztříštěný vlastně, jako třeba Lombardie a já nevím, Sicílie, tak to byla jako úplně vlastně Benátská republika, úplně jako odlišný státy. Takže Nevěřím už tolik jako v ten stát, jako spíš věřím v to, že lidi mají mnoho podob, mnoho zájmů, mnoho jako uh, vazeb na různé jako společenský jako části toho světa, ve kterém žijeme a ten stát už je prostě jako nedostačující. Ale daně a jako ten nekompromisní vztah tak máme jako jenom s tím národním státem, což prostě jako nedává, jako, uh, nedává smysl. A právě zase blockchain, tak tady v tom je jako super disruptivní, že třeba DAOs, jako Decentralized Autonomous Organizations, tak můžeš mít jako firmu mimo stát, máš tokenizaci mimo stát, jo, jako uh, už je to taková jako podružná věc, až budeme na Marzu, tak národní stát podle mě už jako nebude hrát jako žádnou roli, no tak tohle shodou okolností jako taky zkoumáme u nás ve výzkumu. No a co všechno by to teda obnášelo, tady ta cloudová civilizace, cloudový stát, to by znamenalo teda jako absolutní jako digitalizaci všeho. Je třeba zajímavý projekt, ten se jmenuje Nation 3 DAO, který dělá chlapík, co se jmenuje Louis. Je to na Twitteru, je to úplně bomba. A vlastně je to opravdu jako cloudový stát, který zajišťuje veškeré atributy jako normálního státu, takže legislativa, vlastně opečování, jako třeba nějaký zdravotnický, vlastně jako to, že budete jako legálně jako zajištěný v tom světě, aby jako když vás někdo zabije nebo okrade, abyste jako třeba měli jako nějakou protiváhu. Ale jako není to vázený jako na jako Jardón jako fyzický, na jardín jako fyzický teritorium. Mně tady to vlastně jako přijde jenom jako vytváření nového státu, což jako vlastně si můžete jako vytvořit jako tak, jako tak. Pro mě jako nejzajímavější, a tady to se opět jako pochytila v paralelní polis, zároveň je to už jako dlouhodobý koncept v antropologii, takzvaný imagined communities, nebo jako imaginární komunity, jako což je jako ta paralita, Takže vlastně jako vy dobře platíte třeba daně v Česku nebo ve Švýcarsku, ale pak jako simultánně jste členem jako komunity, Komik Con komunity, pán prstenů, jako to už je jako vlastně jedno, ale jako, že máte ty alternativní společenství, které vám vlastně saturují tu alternativní realitu, která ta standardní vám vlastně jakoby neposkytuje. A třeba konkrétní příklad, tak u Aboriginsů, tak tady to funguje formou Dreamscapeu, což je vlastně takový jako jejich imaginární svět, dá se říct jako metaverzum, <laughs> kde oni vlastně třeba řeší i jako legální věci. Je to jako čistě, jako jsou třeba jako svetovaný, jako prostě mají jako nějaký halucinogeny, nebo jako si o tom povíde, nebo jako šaman vyvolá jako nějaký rituál a oni vlastně tady v té úplně abstraktní jako realitě tak jako řeší věci, které jako neřeší jako v reálu, takže taková jako aboriginská jako virtuální realita. A vlastně je to úplně paralelní jako svět byrokratický a administrativní k tomu jejich jako reálnému světu. Takže jako lidi se takhle chovají už jako po tisíce let, jenom to neumíme byrokraticky uchopit no, v moderní době. No a jak jsme na tom teďka u nás, jako Česká republika, z pohledu umělé inteligence? Máme tady nějaké firmy, co do toho vyloženě šlapou a mohly by mít význam i z celosvětového pohledu? Jo, tak jako kdo, toho, kdo do toho asi jako nejvíc šlape, tak je uh, Prague AI, kde jsem taky nějakou dobu byla, už, už tam nejsem, ale je to vlastně uh, spolek, který se snaží jako z Prahy, ale celkově jako z Čech udělat jako Evropský centrum umělé inteligence, což je skvělý, dělají hodně průzkumu právě mezi firmama, dá, snaží se dávat jako výzkumníky dohromady s tím průmyslem, takže jako je to super. Zároveň mají kurz Elements of AI, který pomocí Czechitas tak přeložili do češtiny, to je finský kurz vlastně na digitální gramotnost ohledně umělé inteligence, takže to je jako bomba. Co se týče těch firm, tak mám zase nějaký bias, protože samozřejmě jako některý znám, některý neznám, ale Valeo, Dělá super věci v automatizaci vlastně průmyslu rosum tak je také vlastně v rozpoznávání jako textu textu a potom jako následný digitalizace takže třeba jako v účetnictví nebo jako v HR je to úplná bomba třeba rekombí zase jako akce Pavla Kordíka a Gabči takáčový, která je úžasná tak ty zase dělají rekomendační algoritmy třeba jako poráže jako Amazon jako v, těch, v těch jako predikcích nebo jako v těch těch jako jako přesnosti je tady třeba Prometist který myslíš zase jako doporučování produktů? Uh, že oni to mají lepší než Amazon? Jo, jo, byla tam nějaká statistika, to už je jako pár let zpátky, ale jako jsou fakt jako hustý a oni třeba dělají jako doporučování obsahu nebo v rámci e-shopu, tak produktů. Jo, takže nějaký český e-shopy využívají jejich uh, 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 službu? Světový vlastně. Jo. No, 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 světový, takže jako fakt jako dělají úžasnou práci, takže je jich tady jako opravdu hodně a tak takhle, jako my jsme kolebka prostě slova robot, golema, hmm. uh, umělá inteligence je tady obrovsky jako navýšeť, už je to Tomáš Mikolov, nebo uh, profesor Matas, jako je š, Šivic, uh, Urban, jako je tady jako fakt hodně jako velkých jmen a, a tak já jenom jako držím palce tomu, abychom se uměli v tom světě prodat, což nám jako moc uh, po Česku jako nejde, no. A když už jsme tady několikrát zmínili ty roboty, tak z celosvětového pohledu mi přijde nejznámější asi od Boston Dynamics. Mm -hmm. Teďka Tesla bot, který by se tenhle rok měl začít produkovat. Otázka, jestli <laughs> přes bude známe. Jako iho, no. Přesně známe i na maskách, že možná za, za pár let. Ale jak je tam ta spojitost těch robotů s umělou inteligencí, jak oni to využívají? Jak může umělá inteligence pomoci řešit globální problémy, jako jsou změna klimatu nebo pandemie? Vlastně se jako hrozně bojí jako čet GPT, protože teďka byl ten případ toho, že ten člověk spáchal své vraždu vlastně jako na bázi těch promptuatí. Že psal, že ho s ní, a pak... Přesně tak. ona ho k tomu i pak vyzvala na konci, že jo? NASA tak má roboty obrovský, asi 7 metrů vysoký, co se jmenují Valkyrie, který mají stavět jako terraformovat Mars a pom pomoct nám s tím. Co se týká dělo s datovými kde prostě jako najednou máš ty data jako v éteru a nikdo to jako neřeší, to je prostě zločin. Jako prostě jako na bázi těch dat se dá jako dotrekovat tolik věcí, jako když by jako fakt jako člověk chtěl a jako snažil se, že nechápu, proč jako z toho není jako větší skandál.